Dobrý den, dámy a pánové, tady vás zdraví Bystrok.cz u multiplayeru z GTA hry GTA San Andreas. A naší povinností a náplní celého tohoto let's playe bude zalívání stromů. Čím nás pověřil hlavní admin serveru? Měla by to být mírumilovná a docela dobrá práce. Máme k tomu hasičské auto a nemělo by se nám za žádnou cenu nic stát. Budu tady sám, celý let's play počít, co to je? Já se chtěl si stát takhle, co prděle. Takže dám já pánové, tady je blízi a já ho asi, sakra, sakra, Totálně nechápu, proč hasící auto nemůže samo uhasit. Pochopíte to, dám já pánové. Takže teda ahoj vodičky, já jsem blízi. No. A my samozřejmě tady jsme mluvíci, bože, je to i toho část mého já, která je to tam ještě dementnější než já. To je špatná část, správně, ano. Ano, která zjistila, že tato hra je strašně velká sranda. Fuck. Tak a teď se ještě nezajíždí. Ty magor prostě, vidičky. A shodneme se na to, že mám víc odběru, takže ho začněte pořádně hejtovat. Ale já to natáčím tak skvělý, jo. Ha. A jak víš, že to nenatáčím, jo? Protože jsem prostě borec. Tentokrát teď já. Nepříjemné být dole. Ty jsi ale prase, vole. Hej, pojedeme někam, ne? OK, pojedeme. Do USA, ne? Pak. Jsi se sekl o ten. Já ti ho stačím do huby, jo, tvůj, jak je to. Hej, zkus chcát, já si nepamatuji, jak se to dělá. Počkej. Ano. Proč je ty uchy? Počkej, kde žije, ale už si nepamatuju. Cože? Ačka, já si něco nastavím zvuk, ještě mi to zve. To je ještě lepší, než hrát s mým indickým kamarádem. No. Který umí jenom anglicky a indicky, a to anglicky neumím, takže... Prostě, počkej, není to moc vysoký? Ty uchyl, fakt to onsta. Nejlepší, že já nemůžu přestat, ne, počkej, bacha. Trypt, chore. Hej, kamo, promiň, ale toto musíme strašně často hrát. Hlavně natáčet. No právě. Doufám, že mě všichni dobře uslyší. Jo, to uslyší. Vpravo nahoře můžete, dámy a pánové, vidět, kolik je právě hodin. Nemyslím to 13.20, 13.30. Což je GTAčkový čas, ale ten, co je fialový. Teďka nemyslím tu fialovou adresu webu rsgaming.eu, teda gaming. Tam to 5.50, to je ten reálnej čas. Myslím to 5.50, to je úplně úžasný. Nic si chcou na ksivo, ale. Vy si sliduje? No, jo, přesně, vole. V Česku máme, vole, sníh a tady slidujeme na písku, vole. Hej, ono to pořád jde dál. Zachraňte mě. Tak si pryč. Kde jsi? Tady nahoře. Dokonal jsem konečně potřebu. Takže dámy a pánové. Jelikož to tam teďka vybouchlo, tak to jdeme uhasit. Do prdele! Jdi jsi mi umyl auto. Hej, počkat, tady je nějaká dráha. Co mě, toto mě štve, to auto nemá. To chce mě tur. Chce se mi chcát, bože. Teďka zkusím si tady vzít ten. Vy si můžete o něco poprosit? Hmm? Je to taková malá daň za to, že se mnou můžeš hrát. Dílem, že se mnou můžeš hrát, vole. Zajdi do mě.
Aha, to je dobrý nápad, počkej. A pak to zkus vyjet tom tu rampu se mnou, víš co. Ano, Lizzy, pojď, pojď, ano, pojď. O, zasunem, o! Oh. Oh. Udržím si možná, ne, neudržím. Ještě jednou. O, oh, pořádně. Freestyle sex. Car sex. Ti tam strčím kára. Už to je dobrý nápad na pojmenování toho, já tě naberu, jo. To je dobrý nápad na pojmenování toho videa. Strč mi tam tu káru. A jo. Dělej. Zajdi do mě tím kolem. No ale uchyle. I ty jsi to mám viděl. Co to bylo? To když klikáš myší, tak... Míško, máš si letěl? I believe I can fly. Jak si, počkej, což je mám dělat, abych to taky takhle víc. Já jsem umřel. Tvojí magr. Já jsem dement. Co mám dělat s tou myší, abych... Oh, musíš klikat na levý tlačítko. Aha. sexy. To víte, dámy a pánovi, pro Vizíka je úplně všechno sexy. Zvláště o 5 hodinách nebo o 6 hodinách ráno. Já jsem už nespal 54 hodin. Ty vole. Já v noci skoro nespím. Já s tervím nespalosti, takže mě to je skoro jedno. Já taky. Čekej. Když se tam něco. Vizíku, už za tebou letím. Jel tím až čekám do prčistí, to je něco. Ty jsi teďka vidět můj toplouskej, o, to byl můj úchylný výraz. Jsem mrtev. Ale kam se mám spavnout? Já nevím. Počkej, kde seš, bude zase. Ne, že pole... Buď tam, kde jsi byl, bože. Počkej, ty jsi na... Já jsem umřel. Mg, ty jsi na gr. No jako ty, no. Já tam si dojedu, já přibližně vím, kudy mám jet. Dej lv. Nebo ne, nedávej lv. Já jsem na tam dojedu, počkej. Co jsi ty znám? Já jsem na tebou, omg. Počkej, Vizi, poletíme spolu, no pojedeme, ty mě povezeš, bereš? Vizi, kustuj. Vizi. To je plouší, dělej. Ty se ven kostuj. Ty co to je za urážku, kde jsi? To chceš mě plácat. To vrtuji rozhodně ne. Tak ale stůj, vole. Okej, okay, já čekám jenom na tebe. Když jsem lezi, už mám panák. Tak ty jsi mi říkal zvonko, jo? Tak kde seš? Tak. Ty jsi mi říkal zvonko, jo? Moje. Draku. Tu nukleární hlavici mu tam strčili Rusové, když je začínal srát postupně. Tak se Putin rozhodl, že mu tu jadernou hlavici ne, že je vypájí na Američanova, že mu ji rovnou implantuje do prdele. Takže jakmile si usede, tak je po nás a tak tam v tom serveru. Na vaše úchylnosti. Ale já mám ještě větší výhodu. Než ty, já se můžu dívat na televizi. Když dělám cokoliv. Když ho mám na hlavě, víš co. Bože, co děláš? Co děláš? Ne, nech to. Kam jedeš? Nečka, jestli mi to vyseživuj, ale dobře mi. Co to děláš? Nevím, jedu freestyle. Freestyle. Počkej, jsem to mám vyskočil. Jebu na tebe, já si jdu freestylovat sám. Ty dej, já ti radši ujedu, ještě by mě něčím zajel. Hej, vidíš si, vole.
Zadara. Teď já, jo. Já jsem nějaký zaseknutý. Jukej na to. Jo, já jsem. Hej, dáš potěšeníčko, chlapče? Ne, díky. Tak jo, jdeme na to. Bagr. No, pánové, vizi má skutečně prapodivné choutky. No. Počkej, ne, to je špatný auto. To je fakt špatný auto. Já jsem penovatý Mardens, který je na drže. Fakt, ještě horší auto. Plnoletý to nemůžeš vědět. Nech to, nebo... do mě vysuneš to auto. Uprdele, musím rychle ujet. Ten větší prdel, že tady náš Pyro má snad skoro, má skoro starší hlas než já, ty vole, to jsem vlkový. No. Od kdy? Skoro, máš, stavte si, on má skoro starší hlas než já, a já jsem si tomu 5-6 let starší skoro. Mně je 14, jako. No, takže o 5, no. Mně nepřipadá, že mám nějaký starý hlas. Ty. Jako starší hlas, jako víš co. Já vím, co myslíš, ale mi to nepřipadá, když se dívám na své videa. Kam jedeš, vole, dělej, vysuň to do mě, ber to do mě, pojď. A mě většina typu je normálně 17, že to mě už je dávno 19, vole, to vůbec nechápu. Vysuň do mě tu káru, dělej, pojď. Do prdova, rychle uječ, uječ, uječ. Já tě jednou docouvám. Pokud pojedeš míň jak 6 km hodině. Už se nenajdeš. Vizi. Škoda, že se teďka nemůžeš dívat na to video. Teda aspoň z mýho pohledu. Protože bys věděl, že udělám největší totální kravinu, co bych mohl kdy udělat. V této hře, samozřejmě. Vrum, vrum, motherfucker. Co jsi to dělal jako? Co jsem chtěl přijet. Dude. Co? Jo, tady si to hodí, tady je dostatečně štěrkůvce. To urba mi chci vezat, je to prdele. Rouba ne. Ten pocit, když tě chce zajet... Rouba. Týpek, co má na hlavě televizu, na zádech má baťoch plných peněz a ještě má v sobě raketu a jede v nakladači, co má na sebe napsaný dude. To je rouba, ne nakladač. Ne. Tak jo, tak je to rouba, no. Ty šikovnej. Ten San Andreas má hodně velký svět, to mě hodně krát překvapuje. Proč? Počkat, tady je nějaká dráha ve vzduchu, počkat, nebych mohl doletět. Ale tak třeba na rozdíl od... Když jsem už třeba poslal dvojky, tak ty mají skoro pořád načítání nějaký, ale zase za to mají, jakože ti to mohl rozjet skoro každý kompl. Akorát nechápu, proč mi teďka nejde to klikání. Pak. Teď už to není taková sranda, jdeme dělat nějaký ptákoviny. No tady jdu nahoru, tady je nějaká výšková budova. Ty letíš v tom vrtulníku tamhle? Jo? Na tu výškovou budovu, tady je nějaká dráha automobilová. Okej. Tak já se toho tak letím. Fak. Jo, to tady a jo, je tady dráha nějaká ta. Na to, víš, na ty, na kola. Super. Já bych dvakrát líbu přistát s letadlem než ty. Protože jsem to nestih. Ale můžu si nějak spavnout přímo na tebe? Já bych chtěl tady nějaký veřejný teleport, počkej, já se udělám na CMDS. Teleporty. Set pos. Ne, počkej. Set lock. Set lock.
Na, napíš. Až odpěti na... nemůžu. Hele, tak doleď za mnou. Tím... nevím, čímkoliv budeš chtít. Já už nevím, kde to je. Na mapě. Jsem taková... já jsem... nevím, taková divná tečka. Jsi takový skvěr jako ne, ty nejsem. Ale hele, dej si i skate a dej si map. A najdeš tam takovou tečku, která vypadá tak, takovou modrou. Víš, jak já vítám, prosím tě, s tím nedovat tím ani do prdě. Bože, tak dáme někde stuka. Nevadí, se to je za to. Počkej, ne. Počkej. Já tady zkusím dělat jednu svíněn. Počkej, dáme někde... jak se to jmenuje? Počkej, ale ne, tak já můžu dát... vlastně vlastní teleport. Set pos. No. A... set pos. A... potom můžu dát command, kde se vlastně portnu. Takže když my se teďka někde potkáme, ty nastoupíš ke mně a já se portnu, tak budem vlastně oba dva. Hm? Jdeš? Teda. No, jdu. Tak počkej. Dámy a pánové, toto je epické, ano, zvládl jsem to. Takže díl v... no, už tam jsem. No tak pojď za mnou. No už jdu. Jsem tady zatím si hrál v kasínu. Ty hazardér. Já jsem jednou v kasinu byl a vyhrál jsem tam 2000, hele. Jsi připraven... jsem nevidět tady, počkej, ti dám takovou facku na osobně. Musíš dát G. G, bo. Co děláš, hele? Já, když dám to G, tak je to mě dá facku. No a už tady. Takže mizeráre. Jo. Počkej, přesedem se, já to zkusím přejet, jo, s tebou. Ne, jít si sám. Já počkej, si dám kolo, s tím to bude lepší, ne? Já vím, s čím to bude nejlepší. S tebou, draku. Ty jsi svín, jsi takový temen. No. Letadlo. To prdě, mě to se zabije. Pak. Jsem říkoš. Prý letadlo. Je tak zase, lebo a dej si, mě to zabilo, myslím spadu kvůli tomu. Máš taky tady dát osobní teleport. Jsem jiný. No já jsem zase na levo. Ty zmrdžaň, půjdeš, pojď. Šuráku, já ještě zabiju za tohle to. Máš implantovanou jadernou hlavici a normálně do prdela nebo kam, tak to je jedno, to ti nepomůže. Nemůže nás jednout jako spouhvězdec. Počkej, tak... sorry, mě to je... hej, a tady si dej... oho, počkej, se podívám. Oho, tady si napiš... set pos. Jo. To zkusím vytočit. Oh my god, to se mi dáme panovi, právě se mi chce na záchod. Tak tam jdi ty. To je daleko. Nevadí. Ne, to prostě vadí. To prd. A teďka dáš jenom o RE. ten motocykl to nějak vydržel. Fuck. Už je po něm. Já mám tu... ono je na tom co lepší, půjde mě kovo. Oh. Jenom teď najít, tam jsme si to z toho... do prdě! Ono to nějak vydržel. Jenom mi to zlomil páteř. Ty jsi dobrý dement. Jako ty. Ahoj. Já už jsem spal. No, já kdy, já jsem se před chvilkou probudil, tak před půl hodinou.
No jo, já se odešla. Tady spal. Kecát. Takže malý střih. Tak jsme to dospět, zatím mu tady vynedla máma. Ne. On si šel vy tento, že jo? Mhm. Vy tento masturbátor. Ze svých. Ty můj, já jsem dobře, já jsem borec. Ty jdeš jako na zpátek, jo. Já si dá ten z tu dráhu. To dám dřív jak ty, chceš to vidět? Já jsem to přežil takový pát, ty. Já na to seru, já to prostě vezmu takhle, jako OK. Takhle to jezdí pravý borci, podívej. Jsi tady? Jo, jsem tady, ale já jsem trošku vpředu. Kde? Aha. A ty jsi to prošel. Ne, to bych si nedovolil. To jako zeženu, já jsem to projel. Proč bych byl asi na bajku? Já ti ukážu, jak to projezdí chlapi, vole. Vizí definice chlap. Takhle se to projíždí. O. I believe I can fly. Co to je? Fuck. Trochu nevyšlo. No, jsem tady. Já si dám něco jiného, něco lepšejšího. I'm dead, motherfucker. Oh, yeah, I'm fap. You fapper mother. Sexy. Ty sery, že tady nejsou ty. Hele, je tady na tý, ještě tady funguje na tý raket, na tý základně letecký, že tam je raketa, to bylo snad GTA 6 ještě, nebo nevím, tady to bylo snad taky. Jo, tady to bylo taky. Na Moťáku myslím, ne. Teda jak na kterým se nebudu. Tady na zemi to je kalbočka, jak tady spadnu snad, se bez něho lagy, ale. Je tady ještě ta loď? Ne, já už jsem dal pryč, protože si chci spadnout něco lepšího. Já myslím ta loď, ta soutěž, jak si musel vylézt, než se potopí, nebo co? Jo, ale to bývá jak na kterých serverech. To je podraz. Mám jednu hvězdičku. Teď mi to rozbíjelo, mrdé. To se ti pomstím. Kde seš? Nevím. I believe I can fly, fuck. Chtěl bys, jo. Držte si kuličky, letíme do prdele. Jsi chuj. Ty jsi aspoň chuj. No. Plíčit se. Vizi, je ti jasný, že lítám s letadlem a i s vrtulníkem tak 3x, 4x líp jak ty. Aha. Jo. Já u toho nesedím 20 hodin denně. Ty u toho kámo, já u toho nesedím ani hodinu denně. Já to skoro nehraju GTAčko. Já jsem už nehrál tolik let a já jsem jiný. No to bez... Nic, nikde. Teď mě musíš najít, cože mě nenajde. Víš, jakou mám barvu? Rasisto. Myslím toho políčka. Rasisto. Bílej. Bílej rasista.
byl asi 100 fašist. Teď mě musíš nejít a chytit. Víš, to by se to mohl udělat nějaký rap, ne? No. O rasismu. No. Taky o parkourist. Vole, jste ale už udělat Švédka, ale tak na to já nejsem, ale. O čem? Ten Still Alive toho Mario's Edge, že to dělala Švédka nějaká, tu hudbu hlavní. To byla ta Adele. Ne. Jo. Ne, Still Alive, to si platí ze Skyfall, Still Alive dělal někdo jiný. Ne, kamo, já jsem se právě díval. Počkej, já ti pošlu, tu teda dělala to Still Alive. Tomu panovi právě si vyzi se mnou hádal. No. Že opět, jo. Takže mám pravdu. Ne, ty se se mnou hádáš, protože nemáš pravdu. Takže si za svým názorem stůj, co stůj. Vizi, kde sakra seš? Pojedám ti ten Still Alive, vole. Aha. Aby ti dokazuje to, že úplně nedojde. Dělal to Víza Miškovský, vole, nebo jak se jmenoval. Ale tak hudbu. Ale taky, já mluvím o tom, kdo to naspíval, víš. Fakt. No, když jo, když to dělá ona, koukej. Pánové, počkejte.